Po delší době budeme vařit, takže vás vítám u mýho videa. A dneska bych vám chtěl ukázat, jak udělat... Chtěl jsem říct původně kuřecí vývar, ale řeknu to jinak. Budu vařit polévku z kohouta. Já ji budu dělat z kohouta. Když ho mít nebudete, můžete to uvařit ze slepičky, můžete to uvařit z kuřátka, je to o tom na vás. Jo, já prostě budu dělat kohouta. Je to všechno úplně stejný. Nebudu vám teď konkrétně říkat, co všechno toho potřebujete, protože některé věci mám ještě v mrazáku, takže bude to prostě postupně. Začneme tím, že si dáme vařit vodu. Jo, voda prostě bude vařit. Jo. A do té vroucí vody vlastně dáme masíčko. Já mám tady toho kohouta, samozřejmě hrnce by se mi na nás nevešel, takže ho budu muset trošičku rozřezat, takže vezmu stehínka, takhle oddělím. Jo, tady hrnec zlomím v kloubku, jo. Takhle to tam budeme vkládat do hrnce. A zároveň, jak to tam budu dávat, tak se to ochladí. A stlumím plamínek nebo prostě teplotu na to nejmenší, co to půjde. Takže zase stehínko. Jo, takhle v kloubku pěkně. Vložíme. Křídílko. No, tady je tam prostě důležité, aby ta voda byla vroucí. Protože pak je i ta polívka taková čirá, není taková matná. Jo? Takhle to taky rozdělíme nějakým způsobem. Se nám to tam vešlo, ten trub. Teď ten zbytek. Samozřejmě zasolíme, to je jasný. Není třeba solit nějak moc extra, protože ten vývar bude silný sám o sobě. Ještě tam z vnitřností přidám krky, co tady mám. Tak. A zbytek vnitřností tam dám potom až později. Tak. Teď tam mám daný masíčko, ještě tam přidám umytou cibuli, hodím ji tam takhle celou i se šlupkou. A to ta šlupka krásně obarví do červená. Nebo do červená, bude to prostě tmavší. A teď zaklopím. A vidíte, že mi prostě jakoby var zmizel. Teď už je ta voda jenom vařící nebo horká. A nechám to opravdu jenom na jedničku v tom hrnci probublávat nějakých, já nevím, minimálně 3-4 hodiny. Je to z toho důvodu, že kohout nebo i ta slepička je to hodně výživný maso. A je potřeba, aby se nám do té polívky, do toho vývaru, uvolnili veškeré vitamíny i z těch kostí, jo, aby jsme to dobře vyvařili. A každá hospodinka určitě ví, že je lepší vařit delší dobu pomalu, než spát to do papiňáku. Jo, vím, že v papiňáku bych měl za chvilinku vařit, ale nechám to prostě jenom také takhle na pomalinku, jenom prostě v té horké vodě několik hodin. Než budu mít maso měkký, tak pak teprve přidám zbytek vnitřností. Jo, to jsou srdíčka, jatýrka, žaludky. To tam potom všechno potom přidám. Takže pro tuhle tu chvíli by to bylo zatím všechno. Já si ještě mezi tím, než se mi to bude dělat, udělám do polívky nudle, samozřejmě domácí. Ty vám natočím taky, ale budou jakoby v následujícím videu. Jo, nechci tohle to míchat všechno dohromady, takže v následujícím videu budete mít prostě jak se dělají domácí nudle. Tak Eliška to může vypnout. V polívku, nebo respektive maso v polívce vaříme už 2 hodiny. A to je ten čas, kdy do toho přidáme vnitřnosti, který máme z kohoutku. Jo, je krásně vidět, jak je to krásně mastný, jak se tam prostě vyškvařuje ten tuk z toho kohoutka, jo, jak je to krásně žlutňounkatý. Jo. Možná občas to takhle s tím promíchnout, nebylo by to od věci. No, to je barvička, to prostě to je nádhera.
Jo? A je to všechno jenom tím, že prostě se to dělá pomalinku, protože jak je ta polívka, ta voda úplně čirá. Jo? Tím, že jsme to dali do té vroucí vody a teď pomalinku to prostě tam děláme. Takže teď tam prostě přidáme vnitřnosti, žaludky, srdíčka, jo, játra. Krásně to tam všechno dáme, protože ty se samozřejmě budou dělat rychlejš než maso. Takže proto to tam dávám pozdějiš. Tak. Ponoříme. A zase to tam necháme. Aspoň hodinu, to díl. To bude díl než hodina, jo. Prostě ještě takový 2 hodiny, takže celkově budeme na nějakých 4 hodinách. No, nádhera, paráda. Jo? Tak. Až to bude vařený, nebo ono už to respektive téměř je, ale necháme to tam ještě pěkně to louhovat. Takhle jenom v té horké vodě. Jo, vidíte, že to ani nevře, že by to klokotalo, bublalo. Jo, je to prostě jenom na takovémhle principu prostě horký, já nevím, co to může mít. 90, 95 stupňů. Jo, nevím, neměřil jsem. Když mohl bych vyzkoušet, že jo? Zkusíme to. Tady mám teploměr z udírny. Jestli nám to něco ukáže takhle narychlo. Tak, ještě nám to pořád leze. Ještě leze, už jsme na 80 stupních. Je to 80. Tak. Tam 90 stupňů a zastavilo se to. Ještě malinko povylezlo, takže možná 91, 92. Jo, prostě nedělá to ve vroucí vodě, je to daleko lepší, potom ta polívka fakt je daleko silnější a ten, to, co do sebe dáme, to jídlo, tam opravdu prospěje. Jednak, co se týká po té nutriční hodnotě, tak i samozřejmě potom, protože budete vidět, že tam toho ještě nadspu poměrně hodně, tak se i vlastně nás to zasytí. Jo. Nejsou to takový ty klasický vývary z restaurací, jo, kde prostě máte talíř vody, v tom plave 5 nudlí, kousíček masa, jo, kousek petrželky a hotovo. Jo. To, jako, to je tak vypít vařící vodu a vyjde to na stejno. Jo. Takže z téhle polívky potom se i najíme. Nejenom, že nám zaplácá žaludek horkou tekutinou. Tak, teď mám maso měkký, takže ho budu vyndávat. Budu ho nechávat vychladnout, aby jsme ho mohli obrat. Takže jdeme na to. Tak. Krásně nám tady probublává. Super. Já jsem teď tomu malinko přidal, protože tam budu dávat nudle. A protože mi to trošičku vařilo. Takže maso se vyndá s tou cibulkou. Tak už tomu přidáme, aby nám to nezačalo přestalo vařit. Srdíčka, jatýrka, žaloučky. Pokud jsme si to druhý tam můžeme nechat. Srdíčko mám ráda. Tak, tady máme i kousek krku. Tak, to tam nechám, to tam stejně pak udělám zpátky. Tak, koukněte. Tak máme polívčičku krásně. No, to je nádhera. Tak, začal mi to vařit, super. Takže já tam teď budu vmíchávat nudle. Eliško, vem si židle, pojď blíž. Tak, jsem do ruky. Tak,
Je potřeba, aby to trošku vařilo. A budu tam přidávat nudle takhle pěkně pozvolna, je tam budu sok drobit. No, nechci, aby mi to úplně přestalo vřít, protože potom je šance, že by se mohly ty nudle slepit. Takže opatrně takhle. Jo, furt to bublák, je to dobrý. Vidíte, kolik je tam toho vývaru, jo? Vůbec jsem žádnou vodu nedolejval a tím, jak se to dělalo takovou dobu pod pokličkou a fakt jenom pozvolna, tak se ani nic neodpařilo, jo? Tak, klidně s tou hrubou moukou, to vůbec tomu nevadí. Tak. Je to tam? Tak, teď budeme nudle vařit. Mezitím si dáme vychladnout maso k oknu, nebo za okno nejlépe. Oberem, dáme zpátky a zase se pozvu, protože samozřejmě ta polívka nebude jenom z nudlí ani a z masa, ale bude i z dalších ingrediencí. No, takže za chvilinku zase kameru zapnu. Tak, nudle máme vařený. Vidíte ten glanc, jaký tady krásný je. Tak, trošičku to slumím. A vlastně do vývaru teď zamíchám vajíčka. Nebudu je rošlehávat úplně najemno, prostě tam hodím takhle, jak tam jsou. Maximálně také malinko jakoby jenom pomačkám, aby se jakoby trošičku rozbily. Jo. Ale jenom nepatrně, ať jsou tam velký kusy těch vajec. Tak. Teď se nám to malinko ochladí to těma vajíčkama, to je jasný. Tak. Nechvátáme na to. Super, super. Takhle to mám rád, jo? Že jsou tam prostě velký kusy vajec, jo? Tak. Ten to mi moc neprasklo, ještě ho tadyhle taky trošičku. A už je tam. Tak někdo bude mít krásný žloudek velký, viď? Kdo pak to asi bude? Eliška. Tak. Super. Tak, vajíčka budou v cukuletu vařený. Nebudu si už moc míchat, aby se nám ty větší kusy těch žloutků nerozpojily. Jo, ale to je přesně ono. Vlastně také to chci tam mít, jo, prostě kus vajíčka, jo, ne nic rošlehanýho, aby tam prostě byl kus, aby bylo prostě do čeho kousnout, že jo. Jo, někde tam bude i to Elišky vajíčko, tady tam spadlo celý. Tak a do tohohle teď vezmu to obraný maso, jo. Žádný krájení, prostě jenom jak to šlo od kosti, tak se to prostě natrhalo ručně. Dáme to tam. Podívejte se, to bude kejda, to bude výživy. Tak jsou tam ty žaludky, srdíčka, jatýrka, prostě všechno. Tak, všechno, co tam má být. Ježko, toč, já si otřu ruku. Tak, míchnu. Tak, podívejte se. Tomu říkám polívka. Polívka, z který se chci najíst. Jo, a ta barvička, to je něco. Nevím, jestli třeba ta kamera tomu neuškodí tím světlem, ale ten glanc nebo mastek, to je prostě něco skvostního, jo.
Tak. Jenom z lehunka počkáme. Že nám to přejde varem. To je opravdu jenom chvilička. Jo. Takže jak říkám, nebo jak jsem říkal předtím, u nás budu opakovat, chci z té polívky se najíst. Jo. Proto je takhle hustá. Není to prostě o nějaké vodě, kde plave. Si pamatuju, když jsem se ženil a měli jsme knedlíčkovou polívku, jo, na svatbě. Ano, byly tam 3 knedlíčky, okolo nějaká voda, no prostě hrůza, jo. Takže také by to mělo vypadat, jo. Udívejte se, tak. A teď ještě na závěr, už nám to začíná probublávat. Jo, to už je vidět tadyhle. Jo, tak teď na závěr, tam hodím. Hodím, to je ošklivý slovo, vložím, vysypu maženou mrkvičku, samozřejmě ze zahrádky, jak jinak. Tak, aby nám to nevyšplíchlo, aby jsme se nespálili. Tak. Mám i zamražený libeček, takže ten taky. Já ho tam teda dávám hodně, ale doporučuji spíš míň, jo, protože on je hodně aromatický, hodně voňavý. Takže kdo by s ním měl problém, tak radši míň, jo. Ale mě to nevadí, já to mám tak rád, jo. Tak, a už v jiných videích jsem vám povídal, co se říká třeba česneku, že se dává nakonec, nebo aspoň já to tak dělám, a měl by to dělat každej, protože jsem měl i nějaký vitamíny. Takže to samé s tímhletím, s tou polívkou, tu mrkvičku a ten libeček, tam dám nakonec. A sporák úplně vypnu. Teď je vypnutý a ta mrkvička tam změkne jenom vlastně v té horké polívce. Jo. Tak, necháme to malinko dojít, aby ta mrkvička opravdu změkla. Pak budeme dělat ochutnávku, to už mi říkala Eliška, mě už tady hrozně moc těší. Jo? Jinak ještě jsem vám neřekl, ona mi totiž Eliška tadyhle ještě sebrala krky, křidýlko, kus masa, kus tedínka, který si prej sní úplně zvlášť, jo, protože ona tohle to miluje. Prostě kohoutek je kohoutek, toho má hrozně ráda. Jo. Tak, teď vypneme kameru, necháme to dojít, aby změkla mrkvička a vlastně už budeme jenom dělat ochutnávku. Polívka je hotová. Možná jste si všimli, že jsem tam žádný koření nedával, nic, jenom prostě kuchyňskou sůl. To je celý. Vývar z takového zvířátka je prostě natolik silný, že prostě není potřeba tam dávat nějaký pepř, nějakou, já nevím, vegetu nebo prostě cokoliv jiného. Má to spoustu chutí samo o sobě, jo. Ať je to maso, ať jsou tam, je tam ta mrkvička, nebo třeba i ten libeček, jo, prostě je to naprosto zbytečný, jo. Samozřejmě já protože mám rád jakoby ostrý, tak já až se budu namarat talíř, tak já se budu pepřit, jo, ale je to fakt jakoby naprosto zbytečný, jo. To jenom já jsem takovej blázen, že prostě mám rád všechno hodně pepřený, viď, abych si popepřil i buchtu, viď, Eliško, co? No, tak, dobrý, takže já nadám Elišce trošku na talíř, ono to bude ještě horký, takže se budu snažit prostě tam dát jenom kousíček, jo. Takže podívejte, když také do toho hrábnu, jo, co to je za kejdu, jo, prostě z toho se člověk prostě nají, není to jenom ta voda, jo, tak, také tam jenom prostě jednou šáhnu, no, kdyby se mi podařilo najít to Elišky vajíčko, co si tam strčila, viď, co tam bylo takový to velký, no, a to asi teď nevidím, no. Vajíčko. No, tak jo, vybereme potom. No, nevím, no. Někde tam by mělo být celý velký kus vajíčka, viď? Zvákli. Tak, trošičku glancu. Tak. Eliško, a ty jsi nespal čumáček? Hodně opatrně, ano. Jo. Tak.
vajíčko bude dobrý jeliško a spíš ochutnej tu polívku. Ten vývar, tu vodu. A už to má takový trošičku naučený to, viď, jako že jí to chutná. A myslím si, že tady to opravdu musí chutnat úplně každým, že jo? Je to tak? Jo, takže ještě když zabereme záběr na ten talíř, jo, tak z tohle se opravdu každý nají. Jo, to jako, není to prostě voda, no. Tak jo, takže pro tohle tu chvíli je ode mě všechno a zase se budu těšit na další video. A pokud se vám líbilo, ještě mě nějak moc extra neznáte, jste třeba na mém kanále úplně nový a líbilo se vám video a chtěli byste sledovat další, tak samozřejmě není nic snažšího, než dát odběr a samozřejmě o žádný jiný video už nepřijdete. Tak jo, mějte se fajn.